Dělám, děkuji za zhlédnutí mého videa ze Španělska. Doufám, že jste se dobře bavili. Každopádně všechno tam je Creative Commons, uvedení zdroje, takže by tam asi neměl být problém s tím, že to je, že by zase třetí strany mě něco nahlásili. Děkuji vám za zhlédnutí, určitě. A jestli se vám video líbilo, tak mi dejte palec nahoru, no, to je vlastně palec nahoru, like. Popřípadě mi dejte odběr, anebo mi zanechte nějaký komentář. Určitě budu šťastný, takže já se s váma loučím, mějte se krásně, venku je hezky, běžte ven. A ono tam fakt hezky. Mějte se a čau čau.